Tak trenére, vaše defenziva v mnoha předchozích zápasech kritizovaná, dnes si myslím, že obstála na jedničku. Proč? No, na jedničku neobstála, protože jsme dostali gól do šatny a řekl bych zase jeden z takových těch kategorií lacných. A samozřejmě ty předchozí zápasy vždycky to o individuálních chybách, ale dneska jsme byli daleko víc koncentrovanější. Bylo to samozřejmě tím, že hrajete proti Slavii, Praha je to prostě u nás špičkový tým. Výborné parametry, takže ta koncentrace byla daleko větší, ale já bych si přál, aby to hráči přenesli i z tohohle zápasu do těch ostatních zápasů a aby hráli jako pokaždé koncentrovaní, tak jako proti Slavii, protože tady tyhle ty chyby nás sráží a stojí nás body samozřejmě. Ta inkasovaná branka těsně před poločasem změnila trochu vaše plány do druhého dějství? Změnila samozřejmě, tak jako bylo by lepší hrát za stavu 0-0 a řeknu i potom dobývat bránu Slavie. Říkal jsem, že nebudeme nic riskovat hned od začátku druhé půle, protože otevřít vratka a nechat Slavii hrát do dobrojku, tak to by byla smrt. A samozřejmě říkali jsme si, že ten gól může přijít postupem času, ale chtěli jsme být samozřejmě aktivní, když ono je to velice těžké ze Slavii. I když hraje poharový dvojutkání s Leicesterem, tak prostě některé hráče šetřil, ale to je úplně jedno, kdo tam hraje. Prostě ta kvalita tam je obrovská a nám se podařila tady jeden výborný zisk, dobrý přechod, zakončení, takže nám ten gól vyšel a nakonec jsme tu remizu hráli. Jak důležité bylo právě, aby hráči zachovali trpělivost, že může přijít ten jeden okamžik, který jste ve dvojici Fortelný Mareš opravdu fantasticky vyřešil? Musím říct, že samozřejmě musíte na toho hráče nabádat, protože i párkrát jsme se tady spálili s Jabloncem nebo v Plzni, kdy jsme dostali příděl gólu a samozřejmě říkal jsem, že tohle nechci už tady zažít, takže jsme byli koncentrovaní a jsme v té defenzivě, ať pracujeme podobně jak první poločas. A říkal jsem, že prostě může přijít standardní situace, může přijít takovýhle break. Vždycky ty náznaky nějaké breaku tam byly i první poločas, ale opravdu říkám, je to těžké a samozřejmě ten bod je pro nás jako perfektní, hlavně ta spruha pro ty hráče. Do nominace na zápas se vrátil brankář Tomáš Grigar, ale chytal čtvrtečka, chytal velmi dobře. Je teď pro vás brankářem číslo jedna? Samozřejmě podává teďka optimální výkony. Grigar už byl minulý zápas na Slovácku, takže je to vždycky o tom, že ten golman má štěstí nebo chytne určité zákroky, podrží ten tým, takže teďka momentálně pracujeme s tímhle a věřím, že se mu na tom postě bude dařit tak jako všem ostatním hráčům, protože samozřejmě ty body potřebujeme. Děkuju. Prosím, mějte se na shledanou.